Pan Odvárka je tady. Jak jste na tom vy, střešní? Nevíte. Tak, tam patříte vy, no. Tak se podíváme, prosím vás, co máme novýho. 12letý chlapec odletěl na Bali, aby si po hádce s matkou uklidnil nervy. Je nutný k tomu dodat, že si vzal maminčinu kreditní kartu na tu cestu. Takže to mu snad pomůže. Otec 9 dětí se nechal rozvést, zjistil, že je už od 50 let neplotný. To je nepříjemné zjištění, které přináší ta moderní věda, nepříjemná. Pracovat před 10. hodinou je prý mučení. Teď s tím přišli vědci, já to vím dávno. Dávno. Ovoce, zelenina. To se dělalo v komunismu, akorát tenkrát se za to chodilo sedět. No, ale dneska už se to může dělat. A tady máte stručnou dopravní informaci, když někam přijedete, abyste hned věděli, kam nemůžete. Nemůžete nikam. Dopravní značení, to je pícha Česka něčím. Tak, z policejních skladů zmizelo půl tuny marihuany. Myší sežrali, tvrdí příslušníci. Chybí 540 kilogramů a policejní důstojníci, kteří měli zásoby na starosti, tvrdí, že to sežrali myši. No to poznáme, protože ty myši, pokud sežrali tolik marihuany, tak bychom brzy měli vidět na ulicích ve velmi dobrý náladě. Tohle je otázka ze školy. Jak dělíme ovoce? Za prvé rozžiznem, za druhý nakrájíme.